Představení jakékoliv škodovky je v Česku vždy velká událost. Bylo to tak v případě nové Fabie, Octavie i Superbu. Nová Škoda Superb je důležitou novinkou v oblasti manažerských limuzín. No a proto vás dnes testem nebudu provádět já, ale mí dva kolegové podnikatelé. V mým oboru je důležitá hlavně komunikace. Rychlý přísun informací a kontakty. Trvalo mi roky, než jsem se vyškrábal nahoru, ale teď si to užívám. Tata mi vždycky říkal, Nirimci Yamaki, tož to dělám. Pokud chcete udržet statek při životě, stejně to ani jinak nejde. Líbí se mi nový Superb. Líbí se mi Škoda Superb. Psal se rok 2002, když se v českých kvasinách rozběhla výroba modelu Superb, jenž v Česku prakticky okamžitě ovládl segment vyšší střední třídy. Letošní rok 2008 se nesl ve znamení premiéry nové generace Superbu, o které se poměrně dlouho spekulovalo, že vlastně vůbec nevznikne. Nakonec se Superb pokračovatele dočkal, a to pokračovatele důstojného. Limuzína narostla do šířky a délky, zmenšil se však rozvor a nepatrně i výška. Design se vydal směrem k větší dynamice, robustnosti a majestátnosti. Ale zeptejme se na názor raději podnikatelů. Hele, co se týče designu, tak je to podle mě docela dobrý. Třeba zepředu se zdá Superb docela úzký, ale ta světla jsou taková agresivní. No a mřížka je velká, robustní, chromovaná. Tak to má podle mě u luxusních aut být. Z boku je Superb taková klasika, no, neurazí, nenatchne, ale ta záď, hele, to nevím. Ta je taková zvláštní, no, korejská, a tak snad si člověk časem zvykne. Nezbývá než souhlasit. Na zadní partie Superbu si člověk skutečně musí zvyknout, budiž malou útěchou, že skutečnost vypadá lépe než obrázky. V souvislosti s designem zaslouží vyzvednout vymazání někdejšího nepoměru mezi délkou předních a zadních dveří. Jejich velikost se srovnala a to v mnoha ohledech pomohlo. Uvnitř mě Superb docela překvapil. Pasty jsou kvalitní, zpracování taky, dekory velice hezké. No hele, v luxusních limuzínách je to i lepší, ale na škodovku je to super výsledek. Jediná věc, která mi tady ale opravdu vadí, je, že má málo místa u pravého kolene. Tože, jestli ty tam máš málo místa, tak já tady mám prostoru, že by se sem vešla i kráva. No, pánové vystihli situaci dokonale, takže si to zhrňme. Interiér Superbu vypadá na první pohled impozantně. Plasty, slícování, dekory, látky, vše napovídá tomu, že Superb má namířeno do vyšší střední třídy, kde navíc nechce být jen pasivním pozorovatelem. Tady máme loketi, opěrka, pěkně pohodička, tady sluneční slona. K dobrému řemeslnému zpracování si můžete připsat další pozitiva, jako velké vstupní otvory, tradičně vynikající ergonomii, pohodlné sedačky s dobrým bočním vedením a velkou spoustu praktických odkládacích ploch. Tam, tady je taky jedna, i tady ve dveřích. Ale nemyslete si, Škoda Superb není bez chyb. Je to možná drobnost, ale boční okna se dovírají tímto stylem. Tak se mi zdá, že tady se na něco zapomnělo. Ještě jedna praktická věc, kterou jsem objevil tady ve dveřích. Tady v madle je normálně schovaný deštník. To se hodí i na to pole, ne? Podívejte se, s jízdními vlastnostmi můžu být docela rychle hotovej. Za prvé, Škoda Superb má docela měkké a nijak zvlášť komunikativní řízení, ale přesné. Dobře se to řídí, no.
No a vzhledem k tomu, že většina limuzín má podobnou charakteristiku řízení, není to chyba. Tak je komfortní, vůbec necítím ty hrboly tady pod zadkem. Co se týče brzd, tak ty jsou, ale jo, docela ostré. Má strašně nízkou spotřebu. Jediná výtka tak vlastně směřuje na adresu opěvované převodovky DSG. Občas to tak řadí divně. No, třeba teď. Slyšíte to? To by asi měl nějaký hacker poladit, ne? No ale tak špatné to zase nebude. Řazení nahoru jde DSGčku výtečně, řadí rychle a hladce. Při podřazování se bohužel občas přehmátne a vybere špatný převodový stupeň. I když chybu za chvíli napraví, výsledkem je zbytečné vytáčení, ale někdy naopak zase podtáčení motoru. Převodovka si opravdu hodně věří a vůbec se nebojí poslat otáčky až na hodnotu 1300. Díky bohu nový naftový čtyřválec s objemem 2 litry disponuje systémem přímého vstřikování Common Rail, který ve srovnání se staršími systémy čerpadlo tryska pomohl výrazně zlepšit zvukový projev motoru. Jednotka méně chraptí, téměř vůbec neduní a netrhá člověku uši ve vysokých otáčkách. Spotřeba se běžně pohybuje okolo 6,5 litru nafty na 100 km jízdy. Škodovka použila v novém Superbu systém, který znal z našeho statku už i můj děda a dokonce praděda. Když chci vynést něco malého, otevřu malé dveře. No ale když chci vyjet třeba s traktorem, tak otevřu velké dveře. Systém Twindoor v sobě kombinuje výhody sedanu a liftbacku. Do zavazadlového prostoru o objemu 565 litrů se standardně přistupuje poměrně malým otvorem. Stačí ovšem zmáčknout kouzelné tlačítko a s ocelovým víkem se otevře i zadní sklo. Nutno podotknout, že Twindoor není žádný laciný trik, jak přitáhnout klienty do autosalonu. Systém funguje skvěle a oceníte ho prakticky každý den. Nové Škodě Superb nelze hovořit jinak než jako o povedeném autě. Proti předchůdci vypadá lépe uvnitř a minimálně zepředu i zvenčí. Jízda je velmi komfortní a s novým turbodieslem i relativně tichá. Nízká spotřeba přitom zůstala. Nový Superb má ale i své mouchy, například úzký interiér, občas panikařící převodovku DSG nebo některé laciné prvky v interiéru. No a na závěr si poslechneme hodnocení z úst pánů podnikatelů, když už nás tak hezky tím testem provázeli. Takže prosím. Ale jako to auto není špatný, jo. Ale já chci něco prestižnějšího, co vyjádří mu osobnost, chápete? No, to je zajímavý názor. Teď vy? Pro mě je nový Superb zbytečně luxusní. Mně stačí úplně obyčejná oktávka. No a ušetřené prachy dám na traktor. No, taky hezké. No, tak jste to sami slyšeli. Někomu se může zdát nový Superb příliš, no ale někomu zase naopak málo luxusní. Pro většinu lidí ale bude představou ideálního auta, které bude navíc v Česku ve své třídě patřit mezi nejprodávanější.